Ahoj, opět se vám hlásí trosečník Dr. Z na tomhle prťavém ostrůvku, kde se snažíme přežít nástrahy tady těch tropických oblastí. Minule jsme svedli nelítostný souboj se žralokem a myslím, že to skončilo tak nějak nerozhodně, ale hlavní bylo to, že jsme tady vyloupili tuhle loď. A našli jsme tam pár zajímavých věcí. Ty věci teďka jsem si zapomněl vyhodit, abych mohl vzít další, takže tady hezky vyházíme. Vyházíme je asi zde. To samozřejmě nefungovalo, takže to hodíme sem. Necháme si to v tom našem baráčku. Jídlo můžeme, ale jo, jídlo dáme sem. To nefunguje, proč to tam nemůžeš hodit? Joudo, hoď to tam. Tak, pusto. Máme dvě sardinky, máme sekeru, to bude chtít novou, to myslím, že bude stačit. Začíná se teda nebezpečně rychle stmívat, takže musíme pohnout. Nebo to zase nenajdeme ty věci, se nám ztratějí. Tak, máme motor, máme kýbl. A jsem se zasekl o svůj raft tam. A měli bychom se, myslím, že i najíst, protože jsem docela hladový. A rychle si rozdělat oheň, protože bude docela potíž. Vzhledem k tomu, že nic nevidím. Hele, tady je stick. Máme ještě nějakou stick. Nemáme stick. Musíme pokácet tady nějaký ten kus dřeva, aby jsme si udělali další nějaký klacky. To je skvělý, to bylo nějaký zabagovaný, protože už to bylo oddělený, ale furt to ukazuje jako, že to není oddělený. Zajímavé. Tak, výborně, máme 4 dřeva. Přidáme... No, on byl patch, no. On byl zase patch, takže teďka se to dělá trošku jinak, jak tak koukám. Jo, musíte to podržet, no tak to je skvělý. To opravdu celou tu hru změní od základu. A jsme doma, skočili jsme. Máme tady tu lucerničku. Tak si ji tady takhle postavíme, to je krása, nám to osvítí aspoň ten baráček. A budeme jíst sardinky si vezmeme. Aspoň teda... Ono by to mělo něco... přidat, trochu toho jídla. Kam nám spadla ta sardinka? Sem nám spadla. Ona se... Chtěl by to nějaký rošt, sakra. A teďka vůbec ale nevím, kde mám tu druhou sardinku, teda to je opravdu... A, tady mám druhou sardinku. Takže ji tam taky hodíme. Škoda, že ji nemůžu hodit jenom jako... Takhle za to nemůžu. No, to je... Škoda. Šup. Ona se dá ještě udělat jeden a sardinka je hotová, slyšeli jsme cinknutí, dáme si ji teda tady na ten šutřík, aby jsme oni... cože? Ten šutr není. Moje sardinka, veď mi moji sardinku. Dá, tady je. Je radši s ním, hnedka. Kolik nám to přidá? No, nic, protože nám asi zase ubyl, anebo jenom půlku, ono ty sardinky asi nebudou nějak extra výživný. Máme, našli jsme něco jiného. Máme, no kámen jíst asi nebudeme. Kámen si dáme sem teda, tady máme ten rockshar. Myslím, že ty kraby jsme tady, měli jsme tady někde ty kraby? Neměli, co? Jednoho jsme měli a toho jsme sežrali, takže musíme najít nějakého kraba. My jsme měli mít nůž, máme nůž. Krab toho přidá docela dost. A sardinka se upekla, ještě že máme s sebou tu kuchyňskou minutku, která nám to oznamuje. Kdykoliv pojedete na nějaký takovýhle ostrov, tak si nezapomeňte kuchyňskou minutku, kdybyste náhodou museli vařit sardinky. Tak se najíme ještě týhle sardinky. Tak, máme když tak ty kokosy, no ale já si je chci nechat třeba pro strýčka příhodu, kdyby náhodou jako něco. Kde jsou ty kraby? Tady jsou kraby, nějakého pořádného kraba. Promiň krabe. Aha, jdeme tady kraba si osmahnout. Zkusíme ho tam zase nějak napolhovat. S těma krabama je to těžší, oni jsou takový velký a oni z toho rádi padají. Ale vypadá to, že v pohodě.
No, jsem ještě zkoušel, jestli náhodou nezměnili i styl vaření, ale že by to stačilo jenom podržet na to, ale ne, evidentně ne. Evidentně se držej tohohle hroznýho stylu. Co máme dál? Hele, ten kýbl. Ten kýbl, ona se do něj dá nabrat voda. A dá se pak převařit. Postav se. Ne, tam ne, ne, v obráceně, tak si žádnou vodu nenaliju. Zápasím s kýblem. No, to je dobrý, takhle to vyhovuje, nepotřebuji to mít v domě. Tak co, už je, není, no, ještě jsme neslyšeli cinknutí. Měli bychom taky nějak, jako už trošku dostavit tu naši chajdu, no. Krab se nám udělal. Mňamka, kolik nám to dal? Krásně. A vlastně ten kokos si vezmeme tak jako tak, protože se z něho napijeme, no. Takže sekerou to asi uděláme. Stejně si bude muset udělat novou. Tak, teď už se dá pít, tak se napijeme, kolik máme, dvě čárky zbývají. Nebo byly, kolik nám to přibyde. Jedna čárka, výborně. Můžeme ještě napít, nemůžeme napít. Zahodíme a ještě ho rozmlátíme a budeme mít z toho co? Budeme z toho mít jídlo. Tak, můžeme se najíst. To nám, vidíte to půlka jenom. Oni tam budou ještě určitě hrát roli nějaký desetinky v tom. Takže to není úplně vždycky přesný to doplňování toho zdraví. Krab mám takový pocit, že by nám měl vždycky dát tu jednu celou čárku. A tím se mi nestalo, že by to dalo nějak míň. Přišli jsme o sekeru, což je bomba. Co se to tady peče? Co se tam peče v tom? Nepeče se nám motor. Počkej, motor dáme radši tady. Sem. Co se nám peče? To by mě fakt zajímalo, co se nám tam peče, protože tam nic nemáme. Kraba, dáme tam kraba? Dáme tam kraba, proč ne? Tak, potřebujeme si ale vytvořit nějaký zase nástroj. Na to potřebujeme snad jeden klacek, myslím, že. Tenhle pro vás. A potřebujeme na to šutr. A to bude trochu potíž, protože šutr nemáme. Máme jenom tenhle ten, kam jsem ho dal toho. Tady Rockshard máme, já si ho dám sem. Tak. Škoda, to by bylo zajímavý, kdyby tady šlo udělat to, abyste si mohli stisknout nějaký tlačítko. A to vám zvýraznilo, ježišmarja, to vám zvýraznilo všechny věci, které máte na zemi. Takhle oranžově třeba. To by bylo super, co z toho můžu udělat, nic z toho nemůžu udělat. Já potřebuji ten shooter a v noci tady shooter asi nenajdu, tak se pojďme vyspat. Protože, trap, to bude upečený teda pěkně do rána. To bude pěkně teda udělaný, ale myslím, že to tady ani nehraje roli. Tak, my máme hlad, vždycky když se vyspíte, tak máte pořádný hlad. Takže si vždycky po vyspání hezky napapejte. Já budu potřebovat ještě asi ulovit nějakýho toho kraba. Abych se ještě najedl, než pojedu. Mohl bych taky cestou najít nějaký ten shooter. Ale Juka, to potřebuju. Tak, výborně. Vezmeme si tady třeba tohle pana kraba. Pane krabe, díky. A nějaký ten kámen, jestli by tady byl. To není kámen, ale je tady to, jsou tady brambory. Super. Brambory se dají taky uvařit. Mám nějaký pocit, že se dají jíst i syrový. Teď si nejsem úplně jistý. Ale myslím, že se mi to snad jednou podařilo. Buď něco jsem jedl syrovýho asi ze začátku, než jsem přišel na to, jak vařit. Ale měl bych si tam asi... Jo, měl bych si tam asi rychle něco udělat, teda dáme tam toho kraba. Aby... Tak jo, já to dělám blbě, pravým myšítkem. Tak, on se tam hezky bude takhle grilovat. A my půjdeme zatím hledat nějaký ten shooter. Protože jako sekeru bez shooteru to neudělám, no. A
já se obávám, ale že tady prostě šutr už nenajdu. To bude špatný, to bude špatný a já se budu muset vydat asi na jiný ostrov, což jsem měl stejně v plánu, protože to je takový váš pak denní chléb. Tady něco, nějaká třeba truhla? Ne, sardinky. A sakra, žralok. Parchaté, já si dojdu pro svý kopí. Nemám svý kopí, tady mám svý kopí. Už je to upečený? Není to upečený, protože to spadlo z ohně. No, tomu se tam nějak nechce, tomu krabíkovi. Tak, co máme? Brambory. Ale tady vyskočíme na ten šutr a ono pak šlo tam. Tak tam nahážeme ty brambory. Tak, výborně. Co máme? Ještě ty lana. To dáme sem teda. A máme ještě něco. Máme ten klacek jeden, tak to tam taky hodíme. Krab se furt peče. A potřebujeme teda ten šutr, no. A ten šutr jak si asi nenajdeme. To je blbý. Že by odjel ten žralok? Odjel. Nastoupil do auta a odjel. Máme hotovýho. Tak, výborně, to jsme se napapali. Shooter tady asi nebude. Máme žízeň, no. Ale, kolik máme? Máme tři vody. Což je sice fajn. Ale chce si to nechat. Já vypiju kokos. Ale nesním ho, to si tady necháme. Tak, co si vezmu sebou? Vezmu si něco sebou? Potřebuju něco sebou? Já myslím, že možná kopí bych si měl vzít. Jestli se zase potkám se žralokem. A vyplujeme na nějaký ostrov a to bude strašně zajímavý, protože to je neuvěřitelně blbě udělaný. No, je to tak trošku realisticky, no. Teď jde o to zjistit, který ten ostrov bude asi blíž. Tady mně se zdálo, že tenhle je takovej blíž, ale to je myslím, že jenom zdání, protože oni vypadají, že jsou všechny ty ostrovy tak nějak jako blízko, ale nejsou. No, no tak uvidíme. Tam nebyl, jo, když to máte periferně ten ostrov, tak je strašně blízko, když se na něj kouknete zpříma, tak je hrozně daleko. To jsem nějak nepobral tohle. A docela slejvák, no. Tak myslím, že bude muset počkat ještě trochu, náš výlet. Protože v tomhle fakt nikam nejedu. Prší, rychle pryč, rychle se schovejme, pod naší jedinou střížku. Tak, fuj. Ale tady na nás moc netáhne. Netáhne, no. Táhne na nás, ale neprší na nás. A jako nemám jak pak dodělat tu střechu druhou a hlavně stěny a hlavně dodělat ten zbytek, no. Protože nemám kameny. Kameny. A když nemám kameny, tak nemůžu kácet. A když nemůžu kácet, nemám dřevo a nemůžu to dodělat. To je zapeklitá situace. On ten déšť vám asi ani nějak jako neobližuje. On možná trošku snižuje teplotu. Ale nemyslím si, že to je něco drastického. Pojďme tedy hledat ještě šutr. Třeba se tady nějaký objeví. Třeba jsme nějaký přehlídli. Kámen, kraby, hoši, neviděli jste kámen. Krab. Že bych si udělal sekeru z kraba? To by asi moc dobře nefungovalo, co? Je škoda, že to nejde. Sekera z kraba. Člověk by očekával, že by si mohl udělat další kameny z kamenů. Jakože má kladivo, tak kladivo použije na rozbití těch kamenů, třeba nějakých menších. Ale na to se tady evidentně nehraje. No, tak já, vypadá to, totiž to je něco, co jsem si myslel. Nechtěl jsem si samozřejmě, hele, máme kyblík plnej vody.
Kolik máme? Můžeme se napít. Napili jsme se? Nenapili. Takhle by to mohlo fungovat, ale ono to takhle nefunguje. Kolik máme teda v tom vody? 5. No a výborně. Tak, teďka když to postavím, tak se mi to převrátí, ale dobrý, zůstalo to tam. Takže si můžete, výborně, zjistili jsme další novou zajímavou věc, můžete si nachytat takhle dešťovou vodu. Což je samozřejmě, myslím, že jasný, ale je dobrý, že to funguje. To je asi jako jedna z prvních věcí, které byste udělali, že jo? Kdybyste takhle ztroskotali, tak si vytvořili něco, v čem byste mohli pochytat takhle tu dešťovou vodu. Co ta teplota? Ta se drží furt stejně, takže to je dobrý. Ale kamení prostě není a jako bez kamení se nehneme. To je daný tady. To je prostě daný a v tom, jak si máme smolíka. Je škoda, je opravdu škoda, že se nedá, tam nic asi neuvidím, co? Je škoda, že prostě jako nejsou kameny takhle ve vodě, co pak? Takhle ve vodě nejsou kameny nikde? To mi neříkejte. Ježiš, ten je z toho nějaký hotovej, když tam byl chvilku pod tou vodou. To je taky novinka, myslím, že to přidali v tom posledním peči, že takhle kašle z toho a tady opravdu nic není. To je hrozný. To je hrozný. Kdyby radši pršely kameny, no to radši ne. To by bylo docela blbý. To by myslím, že moje střecha nevydržela. No, ještě, že jsme se nepustili. Ještě, že jsme se nepustili do toho. Do cestování. No to je jedno, nachytáme si aspoň nějaký jídlo. Aby jsme měli v zásobě a nemuseli furt chodit. Ty jsou malinký ještě. Jsou taky malinký, vezmeme tyhle ty dospělý. Tak, 4 kraby. Jídla máme teďka docela dost. Myslím, že budeme mít i dost vody. Ho, vodu máme. Vodu máme, to je krásný. Tak, tady si vyházíme teda všechno to jídlo. Tu světlici dáme asi dál od toho jídla. Máme takový rozdělený tady ty sekce. Nástroje a jídlo. Tak. No. To můžeme pak rozšířit, ty základy. Můžu udělat fire spit. Fire spit a fire pit. Co je fire spit? Fire spit je tohle. A já si tam můžu něco pověsit. Haha. Hohoho. No, jenže problém je, že už nemám jaksi nic. Tady si teda natáháme to dřevo, aby jsme měli. Tak. Ale nemáme to prostě čím pokácet, no. To je výborný. To je výborný. Já myslím, že tuhle epizodu asi nebudeme dál prodlužovat, protože to je zbytečný. Jakmile se nemůžeme pustit do objevování dalších ostrovů a přivést nějaké kameny, no tak je to k ničemu. Zatím si tady klekneme. Zatím si tady klekneme a budeme řvát. Proč? Bože, proč? Tak jo, já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle extrémně nudnou epizodu ze Stranded Deep. A my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.